Takhle teda pro ty, kdo nebyl Anglii, nemají rádi zeměpis, to nějak vypadá. Vlastně zelené je Anglie, že? Wales, Skotsko, no a tady je to špatně udělané, protože tohle je Republika Irska, která k Velké Británii nepatří. Patří tam vlastně jenom Severní Irsko, zbytek je vlastně takový evropský, platí aj eurama. No, co se týká teda celkově Británie, tak rozloha je třikrát zhruba větší než rozloha České republiky, ale žije tam šestkrát více lidí, takže to je jen tak prostě pro srovnání, že ta hustota zalidnění je tam úplně šílená a převážně teda všichni žijou odsetu, jo. Prostě Manchester nebo tady někde Sheffield, tak všechno dolů. A když tady sednete na vlak a přijedete někde nad Manchester do toho Sheffieldu, tak jste tady za 2,5 hodiny. Kolem vás všude po obou stranách minete nějakých 45 milionů obyvatel. Jo, takže to je, kdyby Česká republika někde mezi, já nevím, Ostravou a Pardubicema měla 45 milionů obyvatel, no to šílené.